Nádech a výdech. Zas a znova. K tomu zvuk srdce. Boh, boh, boh. Každému z kmene Adamova přisoudil tenhle rytmus Bůh, rytmika vždycky pohotová. Od chvíl, kdy spustíš první křik, až do dne, kdy tě země schová. Člověk je rodem tanečník. Řadil slova, každý to jednou vdechl vzduch. Čínská slečna Magdonova, účetní mých i dobrodruh. Každý byl rytmem obdarová, přidává ty mu smích i vznik. Každý svou hůzi sítě snová, člověk je rodem tanečník. Ukrytá jako pouští sova, a nebo v dobu je letokruh. Zní to mě hudba staronová, ten, který umí na dno sluch. Slyší i cítí vzděchová, ví, že jsme vlastně jeden šik. Okolo ohně šamanová, člověk je rodem tanečník. Tada! Oua, oua! Tada! Rupa, pravdu má Martina Prorokova. V životě věru pouhým dík, tím zvíře hrdcí zatancovat. Nejsi snad rodem tanečník? Dobrý večer všem. Vítám vás zde na závěrečné vystoupení tanečního oboru Základní umělecké školy Jablone na Trojici. Doufáme, že se vám celý nachystaný program bude líbit. Letos bychom vás chtěli večerem provést my dva, já, Václav Kaplan a Matěj Baláš. Letošním leitmotivem je slovo variace, a to ve všech jeho různých významech. Uvidíte pestrou škálu tanečních stylů, uslyšíte mnoho různých stylů hudby, uvidíte přehlídku kostýmů, ale hlavně. A o tom to vlastně celé je, uvidíte, co všechno musí tanečník zvládnout, aby mohl uplatnit svoje nadání. A o tom byla i úvodní choreografie s názvem Člověk je rodem tanečník, protože, a to mi věřte, tanec je člověku vlastní, a to v jakékoliv jeho podobě. A už od pravěku se tančilo a doufám, že tančit se bude dále. A nyní se mi rodičové a příbuzní připravte. Na scénu vstoupí ti nejmenší se svým pásmem říkaných písniček a tanečků, které byly inspirovány jarem a radostí ze života. Po nich se ale přeneseme na jedno nejmenované vlakové nádraží, a to teprve uvidíte, protože takový blázný vláček, který přijede, uvidíte nikde jinde na světě. Takže hezkou zábavu a ještě jednou dobrý večer. Studánku na skrach. Studánku na skrach. Studánku na skrach. Studánku na skrach. Studánku na skrach.
Dílo podařilo, ale hlavně šlo o to, že k tomu potřebovali čarovný kotlík. Ten ale nebyl jen tak obyčejný. Kdo měl tento kotlík, tak se mohl stát pánem světa. A jak tomu tak bývá, měl na něj záluzky jeden zlý čaroděj. Nebál se a zašel si na něj, pro něj na palouk.
Víly ho bránili, ale nakonec vyhrál a proměnil víly ve své pomocnice. Dobrý bílý čaroděj se zachránil, ale pak našel palouk prázdný, jen s pohozenými kouzelnými závoji. Byl z toho hodně smutný, pozbíral je, ale usnul. Z nenadání se na palouku opět objevil zlý čaroděj se svými pomocnicemi. Dobrý čaroděj se probudil a s leknutím koukal, cože ho to probudilo. A jak to nakonec dopadne, nechme se překvapit. Po pohádce se přeneseme do světa přírody. Uvidíte, co lcet je třeba v moři, přitom se nebudeme muset nikam potápět. Pak ale vylétneme vzhůru do oblak, kde navštívíme tlačí říši. Jací zástupci našich létavců to budou, poznáte sami.
Čekáte? Uvidíme, jak to je, když jedna holka chce být baletkou a druhá modelkou. Pak se vám představí letošní absolventky se svojí první choreografií, kterou si připravili sami, a potom nás pátý ročník zavede na chvilku za panem Mozartem, trochu to rozvíří ze šátky. Hezkou podívanou. Vzalo jiný směr, nebyl on dvakrát na výběr,
co bych zrovna tobě vyprávěl. Jenže to vzalo jinej směr, nebylo dvakrát na výběr, co bych zrovna tobě vyprávěl. Velká krásná kyberka už ví, že se to vymklo mírně, každou noc do rána protančí v neonový kladní skříně. Ale já jsem tady jen. Šestej rytíř ten hledem. Jenže to vzalo jiný směr, nebylo dvakrát na výběr, co bych zrovna tobě vyprávěl. Jenže to vzalo jiný směr, nebylo dvakrát na výběr, co bych zrovna tobě vyprávěl. Jenom je jasný, bohužel, že osud není vždycky fér, mezi námi na závěr. I'm so hard to be where I am, so I'm just, oh, what you know?
se stejně stala baletkou a opravdu byla dobrá. Následující choreografie je společná pro dva ročníky a proč country? Country je jeden z tanců, který si můžete zatancovat na mnoha různých akcí. Je velmi variabilní a můžete si ho poskládat z prvků, jak se vám bude chtít. A tak uvidíte alespoň malou inspiraci. Přitom se v zákulisí připraví žákyně druhého stupně a zatancují vám choreografii, kdy první část je na hudbu z jeho známého filmu a my se pak zeptáme, zda někdo poznal. Z jakého? I'm
choreografie. Čaroděj! Ano, čaroděj, učer. A to první bylo dobrý, čaroděj. Bylo to s čaroděj, čaroděj. A nyní přichází slavnostní chvilka. A proto na podium bych rád pozval tady s Matějem pana ředitele Davida Serbouska, aby vám představil letošní absolventky. Dobrý večer. Milí absolventky, milé absolventky, vážení rodiče, drazí hosté. Všem našim absolventkám uteklo studium naší základní umělecké škole jako voda a než se nadáli, je tu den D, hodina H, minuta M, vteřina F. Pro ně jistě nezapomenutelný den vyvrcholení jejich dosavadní činnosti. Nyní již mi dovolte, abych vám představil jednotlivé absolventky tanečního oboru ze třídy Zdeníka Hejzlára. Kateřina Paltusová. Vážení přítomní, já nevím, jak vy, ale já o žácích naší školy toho vím pramálo. To, co potřebuju vidět, v souvislosti s výukou a se školní matrikou. Nevím, co jiného mají rády, jaké jsou jejich další koníčky a tak dále. Zeptal jsem se jich tedy dneska odpoledne jako novinář na tři otázky. Tedy, co je baví jiného než tanec, čím by chtěli v budoucnu být a jaký mají nesplněný taneční sen. A teď zpět k Katce. Koníčky moc rád tancuje, dělá lehkou atletiku a začíná s biatlonem. Svoji budoucí profesi by ráda spojila s pohybem. Katko, můžu to říct? Ona mě říkala před chvilkou, jak to neříkala. Ta profese s pohybem například uvedla prodavačka. Prý je taky pořád v jednom kole. A kdyby se to nepovedlo, chtěla by být strašně bohatá. Její nesplněné taneční sny. Chtěla by si zatancovat na pódiu s Justinem Bieberem a chtěla by se naučit havajské tance. Tak to je Katka Paltusová. Markéta Paltusová. Markéta Paltusová hraje na klavír, miluje sport, uvedla lyže, tedy běžky a sjezdovky, brusle a krom toho ráda také chodí do školy. Má ráda tělesnou výchovu, český jazyk, matematiku, anglický jazyk. Po škole by chtěla být učitelkou na prvním stupni. Její nesplněný taneční sen. Chtěla by se zkusit tančit na špičkách jako baletka. Teda doufám, že to nebude na mých špičkách. Tak to byla Markéta Paltusová. Barbora Janešová. Barbora z koníčku vedla pouze tancování a natáčení tanečních videoklipů. O budoucí profesi ještě nemá úplně jasno, takže si to nechá zatím pro sebe. Podle stylu jejího vyjadřování dnešní odpoledne bych to typoval tak na tiskovou mluvčí. Při otázce na nesplněné taneční sny jsem jako šílený novinář opravdu nestihl zapisovat. Chtěla bych i s Katkou Paltusovou tančit na jednom podiu s Justinem Bieberem. Dále uvedla, že by ráda vytvořila taneční trio, tři sluníčka, psa, tvořenou, tedy
touto slečnou Katkou Faltusovou a Rendou Blankrem. A chystají se v příštím roce vyhrát všechny taneční soutěže. Tak. Další absolventka je Nikola Martinková. S Nikolou byl náš rozhovor opravdu stručný. Fakt je nejvíc baví tanec. Po škole bude studovat na gymnáziu v Žamberku a pak třeba medicínu. O oboru zatím nemá jasný. Z tanečních snů uvedla, že by chtěla zkusit street dance a dále se mi svěřila, že to sice není taneční sen, ale že udělá všechno pro to, abych těch posledních pár centimetrů, co jí chybí do roštěpu, stáhla a roštěp skutečně udělala. Barbora Neškudová. První slovo na otázku, jaké má koníčky, vyhrkla koně. Dále je pak členkou sboru dobrovolných hasičů v Javném. Se sborem jezdí na závody, kde závodí ve štafetě, v útoku a ve dvojíčkách. I v otázce povolání má zcela jasno. Chce být učitelka. Z tanečních snů si poskytla, že by fakt chtěla umět dobře tancovat a nebýt u toho tak trkená. To je Barbora Neškudová. Poslední absolventkou je Eliška Vaničková. Eliška krom tance se věnuje hře na klavír a chodí do dramatického kroužku při základní škole Horní Černé. Dále hraje tenis. Profese je u ní také jasná. Eliška chce být právničkou. Stanek, překvapení pro rodiče. Stává se to. Stanečních slov uvedla, že by chtěla také zkusit street dance. Všechna děvčata se v závěru našich rozhovorů shodla na tom, že by si rádi zatancovali se svalnatými chlapci. Zájemci z vašich řad se tady rovnou mohou anonymně přihlásit. Děvčata říkala, co si o pecháči buchá. Zřejmě zápisné. Milé děvčata, milé absolventky, teď když vás tady mám takto pohromadě, dovolte mi, abych vám srdečně popřál hodně zdaru k dnešnímu absolventskému vystoupení. Přeji vám, abyste ta celá dlouhá léta vašeho studia v naší škole zhodnotili v dnešních výkonech a myslím, že nemluvím jenom sám za sebe, ale i za diváky tady v sále. Je nám velkou ctí s vámi tuto velkou událost prožít. Ta umělecká cesta, kterou jste každá z vás prošla, byla dlouhá. Děkuji vašim rodičům za jejich podporu, bez které byste tu dnes sotvali. Chtěl bych poděkovat Zdeňku Hejzlarovi za jeho nesmírnou trpělivost a za jeho práci, bez které byste tu dneska těžko stáli. Velice mě těší, že budete v drtivé většině pokračovat ve studiu tanečních oborů naší školy. Vážení přítomní, dovolte mi, abych sem na jeviště pozval zástupkyně SNPŠ paní předsedkyni Martinu Palážovou a paní Magdu Černohoucovou, aby dnešním absolventkám přidali květiny, pamětní listy a věcné dary zakoupené z fondu SNPŠ.
opět z toho jiného počtu. Rok od roku pouze vystupujeme, ale letos se to můžeme představit jako absolventky. A proto bychom chtěli poděkovat všem, co nás podporovali, tím myslíme hlavně naše rodiče. Dále chceme poděkovat bývalé paní ředitelce Milady Černohouzové a současnému řediteli panu Serbouskovi. Další dík patří paní Markové, která nám každoročně šije krásné kostýmy a dává se s nimi velkou práci. Některé z nás v našich začátcích podporovali paní učitelky Alena Čorná a Martina Vítková, kterým za to moc děkujeme. A naše největší dík patří skvělému panu učiteli Zdeňku Hejzlarovi, který měl tu trpělivost a vydržel s námi až do teď. Nyní prosíme paní Markovou, pokud tady teda je, a paní Černohouzovou, a taky pana učitele, tak se za nám přišel na podium. Já jsem si opět teda nepřipravil žádný proslov, ale jenom něco málo. Já ještě tady vidím, mě to nedá. Tohle je opravdu skupinka, ale která mě dala co pro to. Já jen taky. Doufám, že naše vzájemné úsilí bude vidět na jejich výkonech v choreografiích. Jednou už byla, to si teda připravili sami. Jinak moderátoři opomněli malinko kvůli mě, ale ta choreografie, kterou tancovali, asi nazvali Crazy Chanda. Já jsem proti tomu se namítal, takže se to tak prostě jmenuje. Jinak spolupráce s nima byla jak na horský dráze, ale myslím, že děvčata jsou opravdu dobrá a budou mít před sebou velikou budoucnost, nejenom v tancování. Doufám, že naše další roky spolu přinesou svoje ovoce a i opravdu přesto, že některé hodiny byly takový, no, však jste taky rodiče a víte, jak to doma funguje. Takže jednou to bylo tak, po druhé jsme se strašně milovali a teda obrazně, samozřejmě. To si myslím, že, ale je to ne. Musím říct, že opravdu mám holky moc rád a skvěle se s nima pracuje, protože oni opravdu mají to v sobě, to tancování. Takže já jim přeju taky do budoucna hodně zdaru, hodně zdraví, splněná přání a ať vás tanec provází opravdu až do konce. Takže já děkuju. Trying hard to speak and fighting with my weekend, driven to distraction, so part of the plan. When something is broken and you try to fix it, trying to repair it any way you can. You got love. You got love. You got love.
Předběhla, a vlastně chlapci. Takže vám trošku zopakujeme, co jsme měli říct. Takže můžeš. To ty dvě choreografie, které jste viděli, byly ve stylu contemporary dance. A to jsem zapomněl, co to znamená. Jsi tam napsaný, jo? No, fajn. Je to moderní taneční styl, kde se prolínají základy baletu a moderního tance, tanečník je systematicky připravován na zvládnutí jakékoliv taneční techniky. A další ten, vlastně ta, co jste viděli, byla ve stejném stylu, akorát vám ji zatančil 6. ročník. A my už se pomaličku blížíme k závěru našeho večera. Ano, čekají nás už jen 4 choreografie. První z nich bude opět Hádanková. 4. ročník nám zatančí na skladbu, tentokrát z velmi známého a opravdu dobrého zahraničního filmu. A my se opět zeptáme, zda víte z jakého. Tak se nám na oplátku představí loňské absolventky. A nejen ony, se svojí choreografií Neusínej a pak dnes naposledy letošní absolventky se svojí závěrečnou sestavou.
just dreams walking by your side. It is the whole you impose upon your life. When you're out loneliness that crawls up in the ground, it's what you feel but can't articulate out loud. Oh, you go to sleep on your own and you wake each day with your thoughts and it scares you being alone. It's a last resort. You go to sleep on your own. Z vás, z jakého filmu byla ta první choreografie? Ano, správně. Tak,
a už je opravdu konec. S poslední choreografií dnešního večera bychom se s vámi chtěli rozloučit. Bude ve stylu Disco Dance. To jsem ještě nezapomněl, to ještě vím, co je. I s trochou fyzické úpravy. Děkujeme moc, že jste přišli podívat se na svoje ratolestí, příbuzné či známé a podpořit je v tom, co dělají. Věříme, že se vám dnešní večer líbil a trochu jsme vám zpestřili a rozjasnili poslední dobou zatašené a propršené dny. Tak hurá do finále. Thank you.